Kamera. Kamera tiše. Nemohli být z toho areálu toho tábora, takže vlastně město jako takový jsem vůbec neznal, takže já jsem jako poznával Ostravu moc krásný místa teda, ale jo, je to pro mě jako, je to fajn. Ten seriál se točí okolo jedné rodiny, kdy jsou představitelia Aňa Geislerová, Standa Majer, Matouš Ruml a Tomáš Šon Pšenička a vlastně na jejich rodině sledujeme ještě několik kauz, do kterých jsou jednotliví členové rodiny. Nějakým způsobem zainteresovaný a tyto kauzy mají vlastně společenský přesah. Takže je to na jedné straně rodinná drama, na druhé straně je to nějaká společenská drama. Taková jako fatální věc je, kdy tomu Markovi Hilskému jemu do života zasáhne poměrně taková tragická událost, takže ten příběh je spíš o tom, jak jeho ty události, které se mu stanou, jak jeho promění a jak mu vlastně zamíchají hodnotovým žebříčkem. Takovým muži, dejme tomu středního věku, který už má svoje postavení, pozici, díky tomu taky svý sebevědomí, takže je to tak trošku vlastně frajírek svým způsobem jako musí být, aby dokázal ty věci, které dokáže, zároveň je tam trošku taková ta nekritická až zaslepená láska k tomu synovi, kdy takzvaně ty potříci prostě pro toho kluka udělají všechno, ať se jedná o kola nebo o hokej. Název Ratolesti pro mě znázorňuje vlastně nebo symbolizuje tři věci. Jednak samozřejmě je to základní a to je vztah rodičů a dětí, ale je v tom taky obsažena právě ta jakási prorostlost věcí v tom světě toho menšího města. Jakýkoliv krok někdo udělá, tak minimálně někdo si toho všimne nebo na někoho to má vliv a vlastně to spustí řadu dalších jako následků. No a pak samozřejmě Ratolesti nám evokuje trochu symbolicky i téma té linky, která se táhne celou tou sezonou a to je vlastně téma pěstování, distribuce a konzumace drog, v tomhle případě marihuany. Takže i takhle se dají ty Ratolesti vysvětlit. Pro mě taková postava jako příjemně vlastně civilní. Sice ty problémy, které se sesypou, jsou docela náročné, ale zase je to člověk, který si je zvolil jako životní cestu a to se mi líbí. Takže je to člověk s energií a s nějakou, no sice možná zvláštním pocitem poslání, ale jako mě to baví tenhle ten typ postavy.
Jak se vám spolupracuje s panem režisérem? Je to vaše první zkušenost? Jo, my jsme spolu ještě nepracovali, ano. No výborně, a já jsem měla zatím teda samý úžasný dny, to znamená, že jsem vždycky přijela, měla jsem třeba jeden obraz nebo dva o dvou až třech větách a pak jsem měla volno, takže já zatím jsem naprosto spokojený, já se přijdu na dovolení tady, takže zatím je to všecko báječné. Tak si možná mysleli jsme seriál, který je sice epizodní, ale má velmi silnou tu centrální linku, která se hodně věnuje vlastně tomu, co rodiče vědí a nevědí o svých dětech. Takže je to seriál, který je napsaný popravdě řečeno z té spíš rodičovské pozice. Ukazujeme vlastně ty vztahy rodičů a dětí z jejich úhlu, ale zároveň v těch jednotlivých epizodách řešíme někdy kriminální historku, někdy nějaký sociální případ, někdy se to týká školy, protože první půlku seriálu odehráváme na gymnáziu, kde je jedna z našich hlavních postav, a v druhé polovině na základní škole. No a proč v Táboře? Dobře točí a mají nás to rádi a my máme rádi Tábor. Město má nějaké jako problémové stránky, odvrácená místa a tak dále. A tady je to všechno na jako poměrně malém prostoru, takže jsme se rozhodli, že toho využijeme a napíšeme ten seriál Táboru, tak to jsem chtěl.